Vždycky jsem si myslel, jak by to bylo pěkný, kdybych já měl nějaké takové veliké dalekohled, nějaké Jupiter glass. Povdal jsem si, že by tím bylo možno všelico zvidět, všelijaký pozorování udělat a všelico s tím eskimákům povědět, co by oni ještě nevěděli. Zároveň já jsem věděl, že by mě to sloužilo k větší ctě dávání od nich. A to jsem si povdal, že já si k nějakému Jupiter glass co nejdřív pomožu. Nevěděl jsem, že to bude tak rychle, jak to šlo, že já budu mít ten Jupiter glass tak brzo. Odešel jsem jedenkrát z jara do Atlanta, abych já od Indiánu tam nakupoval. Šel jsem přes Big Deltu ke koju k řece a dlouho jsem tam můj čas nestrácel a vrátil jsem se k Mackenzie řece. Měl jsem 13 eskimáků a to už byla pořádná výprava. A každý eskimák, když má jenom trochu čas, se zajímá o všecko, co se v kraju děje. A tak jednoho dňa přišel jeden a povdal mě, že slyšel, že sem přijdou nějaký japonský profesory ten magnetický pól hledat. Tož jsem si vzpomněl, že by oni mohli nějaké menší a starší Jupiter glass mět a že bych ho mohl od nich třeba aj lacino koupit. A tož jsem se o tu výpravu zajímal. Šel jsem k Herschel ostrovu a tam jsem na ty japonský profesory narazil. Tož oni mluvili s každým, a i když to byli sami profesory z japonské univerzity. A tak já jsem tu řeč zavedl, jestli oni mají někoho, kdo jim ten náklad poveze a s nima půjde dopředu. Ten jeden profesor mě povdal, pane náčelníku, my žádného na té výpravy vedení nemáme. My bychom byli nejradši, kdybyste vy mohl s náma jít, s těma eskimákama, který tu máte. No já dobrá, povdám. Ale museli byste jim dát nějaký živobytí za to. No to prej je jistý, dobře se nám odměnijou. Ale jestli my cestu známe a jestli já dovedu všecko, co oni budou chtět a po anglicku řeknou těm eskimákom nebo indiánům, kterými na cestě potkáme, jak se patří vyložit. Povedám na to, pane profesore, o to není žádný strach. Já umím mluvit 13 severských jazyků a v ostatním já rozumím. Jenom bych třeboval vědět, do které krajiny chcete jít. Povdal mě, že na head of Rocky Mountains. No já dobrá, povdám. Ale já jsem slyšel, že vy jedete ten magnetický pól měřit. A to chcete měřit odsamcáť? Ten profesor říkal, že já. Jo, to já bych vám, pane profesore, mohl dát lepší radu, odkud byste to lepší změřit mohl. Ale on povdal, že to potřebujou tam z té hory, jestli já tam na ňu dobře trefím. Smál jsem se mu, poněvadž jsem trefil tam aj já, aj každé z mých 13 eskimáků, aj se zavázanýma očama. A tož jsme brali na naše saně každé nějaké náklad těch profesorů. Já jsem to rozdělil pěkně. Na moje saně jsem si dal jeden takový menší Jupiter glass, které se mě nejvíc zamlouval. A ještě nějaký bedinky a kožešiny na spaní. Tém ostatním jsem dal na saně všelijaký veliký přístroje. Jeden veliký Jupiter glass složený do beden. Všelijaký různý šaty pro ty profesory, jejich pytle na spaní. A potom ještě dva jejich skládací benzínový čluny, které byly náramně pěkný a lehký. Vyrazili jsme do ty lávové pouště k medvědí pustině hned směrem k začátku Rocky Mountains. Já jsem jel s mojima saněma vpředu, potom jeli tři eskimáky, potom jeli ty profesory a nakonec jeli ostatní moje eskimáky. A tak to šlo pěkně den po dňu. My jsme se vpředu dívali, jaká zvěře tu je. Ale nic my jsme z toho nestříleli, poněvadž na kožešinu to nebylo.
když už bylo leto a veškerá zvěře chlupy pustívala. Ale viděli jsme sem tam zvěře s pěknou barvou. A to jsme si řekli, že se sem zas musíme za nějaký rok podívat. A tak to vzalo několik dní, když jsme se zastavili na rovině před tou horou, která trčela tady sama do vešky. Poněvadž Rocky Mountains tady začínajou a nepostupujou hned v celém řetězu. Možná podlivá mapy ta hora není ani tak vysoká, ale nám se zdála pořádná. A tož jsme mi tady udělali všecko pro tábor hotovi. A když ty profesory přijeli, tož už měli navařenýho všeckýho, co oni k jídlu třebovali, a tým pádem byli s náma náramně spokojeni. Ale ještě víc jsme začali být spokojeni my ostatní. Ten profesorům jsme pomohli ty přístroje jejich všecky na tu horu vyníst, tam všecko postavit, a oni to všecko těma přístrojama měřili a zapisovali do tlustých knih. A zatímco oni zapisovali, já s eskimákama jsme mohli všecko probádat tady pomaloučku a bez spěchu, na všecko tady přijít, jak se to měření dělá. Chytali jsme sem tam zvěře na potravu, aby ty profesory taky něco čerstvého pojest mohli. A když jsme jim to donesli, tož mě povdali, že my jsme ty nejlepší eskimáky, jaký oni jenom kdy poznat mohli. Já jsem zatím prohledal celou okoleční krajinu a hledal jsem tam všelijaký vzácný minerály. Našel jsem všelijakého kamení celý kila. A jak jsem to měl pohromadě, tož jsem zašel k tému profesorovi, když on čas měl, a povdal jsem, aby se taky podíval, jaký tady kameně jsou. Že když je tady, tož by měl vzít nějaké tamtem studentům na té univerzitě, aby oni věděli, co tady je a jak. Ten profesor měl náramnou radost přesto. Všeli, co si vybral. O některých kameňách mi řekl, abych já mu ještě takový nebo jinačí našel. A tož já jsem byl rád, že já mu to všecko udělat můžu. Poněvadž já jsem si myslel, že mě bohatá odměna nemine, že já, když něco maloučko doplatím k tomu, tož jistě dostanu ten maličký Jupiter glas pro moje bádání na dalekým severu. A tak to trvalo 3 týdny, co oni tam to měření dělali, a co my jsme jenom jedli, o nic jsme se nestarali, jenom jsme trochu něčeho navařili pro nich a po všelijakých okoličních horách a krajinách jsme chodili. Takže jsme brzo věděli o vším, co kdy je, jako nikdo jiný, poněvadž nikdo jiný by v takové krajině tak pro nic za nic jeho čas nestrácel, třeba jenom proto, aby to tu dobře poznal. Za 3 týdny povedali profesory, že už vyrazíme nazad. Povdajou mě eskimáky, my bychom ty profesory mohli zavíst dokola kolem velkého mrtvého medvědího jezera. Každý eskimák a každý lovec na Zlatým severu chce jenom ten čas jednou najít, aby on se do té krajiny podívat mohl a aby poznal, co je na těch pověstech o tým Zlatým písku, kterém zem zvoní, když to jezero jde navrch a důle, když je ten odliv a to druhý, co jezero zdvíhá. Taková pověst jde po celým Zlatým severu, že prej je to tam náramny, že když pro nic jiného, tože to už za podívanou stojí. Tož jsme drželi poradu o tom, jestli my tu špekulaci s těma profesorama udělat možem. Já na to povdám, jenomže ty profesory nejsou žádní hlupáci, aby se oni na Zlatým severu za ní nos vodit mohli. Oni mají taky mapy a když my jich povedeme takovou voklikou, tož oni na to přijdou. Myslel jsem si, že by mě potom žádné Jupiter glas nedali. Tož povdali eskimáky,
Nejlepší by bylo povědět jim, aby oni tam s namakalem toho mrtvého medvědího jezera šli. Šel jsem za něma a to jsem jim povdal, že to majou skoro stejnou cestu, jestli by nechtěli tou druhou stranou kolem toho velkého mrtvého medvědího jezera. Dívali se na mapy a potom se říkali, že by to šlo. No oni to na mapě neviděli, jaká je tam zlá cesta. Ale já jsem hned řekl Eskimákom, že se jde tam k tému velkému mrtvému medvědímu jezeru. A ty Eskimáky z toho takovou radost měli, že jak blázni skákali. A honem všecko pakovali a dávali se na cestu. Ty profesory z toho taky radost měli. Tak jsme pomaloučku šli po těch věčně a věčně ztracených pustinách, až jsme k tému jezeru přišli. No, musím hned říct, že to nebylo takový, jak se o tom vykládá. Ale každý si povdal, že tam jistě zlato bude a že by jenom trochu víc času bylo, že by se mohlo lehko ten zlatý břeh najít a potom, že by jsme se měli všetci dobře. Ale léto bylo krátké, moc času už nebylo a tož jsme museli pomaloučku dom. Tož jsme šli kolem Ďáblové hor otevřenou pustinou, kde bylo třeba za odpočinku vypravovat Eskimáky dopředu, aby oni nejlepší cestu hledali a pro nás značili kolékama. Tož to bylo těžké putování, ale profesorům se to líbilo a to byla hlavní věc. To my jsme všetci tak dělali, aby to všecko ke jejich spokojenosti bylo. Aby jsme mi dostali každé, co by chtěl. Eskimáky chtěli moc živobytí a já ten Jupiter glas. Až práce to byla veliká. Často a často jsme museli za toho putování celé nákladku na zádech přenést. A i saně jsme museli níst a pse jsme museli mít odvázany a po jednom jich pustívat. Ale nakonec jsme už byli pomalu na cestě, kterou jsme dobře znali. Už jsme byli u medvědí pustiny a odsáď jsme se dostali k Mackenzie řece a pěkně pomaloučku na Herschel ostrov, kde už čekala badatelská lodi. Tam mě profesory náramně pěkně poděkovali a ptali se, co nám za to všecko majou dát. Tož jsem povdal napřed, aby dali Eskimákom nějaký živobytí. Díval jsem se a viděl jsem, že ty profesory nebyli lakomi. Každý ten Eskimák dostal všeckého možného a i kůže těch profesorů dostal, co v nich spali. No a pane náčelníku, co vám máme dát? Tož bylo mě tu chvíli trochu horko, ale dodal jsem si kuráže a povdám, pane profesore, já bych vás prosil, abyste vy mě dal ten menší Jupiter glas za to, poněvadž já se o ten magnetický pól zajímám. A kdybyste mě váš adres dal, já bych vám něco ještě o tom napsal, až já něco tím Jupiter glázem na tím magnetickým pólu uvidím. Ten profesor trochu přemýšlel o tom, poněvadž ten Jupiter glas byl jistě moc drahý. Potom to povdal tím ostatním profesorům. Oni se všetci dlouho radili, jestli mě ten Jupiter glas majou dát, alebo ne. Ale potom jsem viděl, že už je to dobrý, poněvadž oni se přitom trochu smát začali. A všetci potom přišli ke mně a že jako ten Jupiter glas je můj. Když prej se o to tolik zajímám, tož, že je v dobrých rukách. Ale ináč byste vy, náčelníku, netřeboval nic od nás. Ptali se mě. No, leda nějaký instrumenty, který nepotřebujete. Tož jsem dostal ještě bednu instrumentů, všelijakých skel, černých a i žlutých a načervenalých, všelijaký různý čočky a zvětšovací skla k tému a ještě jeden malý dalekohled. A ty naše skládací čluny by se vám nelíbily? Povdám. Já bych si jich aj koupil, kdybyste mě jich lacino prodali. Oni se smáli a ty dva čluny mě taky dali. A k tomu ještě přidali aj kuže, aj živobytí.
Ja to, takoví jsou profesory. Já jsem jim náramně pěkně poděkoval, obzvláště za ten Jupiter glas. Ale oni se jenom usmívali, takže jsem viděl, že oni na mě zlost nemajou, že jsem jich o ten dalekohled připravil. Ale povdal jsem si taky, že když někdo dělá astronomskou výpravu na daleký sever, tož si to musí nechat taky něco stát. Můj Jupiter glas udělal na Nové Sibérii mezi Eskimákama a i domorodcama to, že všetci měli ke mně pro něho velikou úctu a že šťastní byli, když jsem já jich nechal, aby se někam s tím podívali. Já jsem sám často a často postavil ten Jupiter glas před mojou jeskyňou a díval jsem se k magnetickému pólu, jestli já tam něco neuvidím, co bych já ten profesorům napsat mohl. Ale neuviděl jsem tam nic. Zrovna jak tam neuviděli nic ani ty profesory. Oni povdali vždycky, že jsou s tím, co vidí, velice spokojeni. A tož já musím k tomu říct taky, že jsem byl spokojený s tím, co jsem u toho magnetického póla viděl. Ale obzvláště jsem byl spokojený s tím, co jsem viděl kolem sebe. Když já jsem se k tomu magnetickému pólu díval a je měřil a do tlusté knihy zapisoval. Všetci eskimáky okolo si mě náramně považovali, všetci jenom ticho na sebe pokyvovali hlavama a viděli, že ten jejich Arktik Bismarck není jenom ledakdo, že on je mezi nima ten největší badatel a znalec. Tož tak.